Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Teda huntinga, infantrénová. Takže ta infantré je nejlepší zbraň, podle mě. Uvidíme, jak to někde to půjde, no. Jsou to solo duo, jako nemuselo by to být zas tak těžký, ale nevím, no. Ach jo, kámo. Tady stormflip, let's go. Grappler. Halo? Jo, aha. Vlastně to je starý mod, jakoby, že jo. Takovýhle chci Fortnite, WTF? To jsou mega dobrý věci tohle, všechno. Na publiky. Jo, je tam iCombatka. A tam má někdo. Tak to je docela nahodná situace. Bolí mě oko. Aha, ne tady. To tě moc nevyšlo, bráško. Chtěl vzít. A co vezmu. Koukejte, že tak si otáhnu ten jack-jack. Jaký barel pod ruku. Du-du-du-du. Oh, let's go. What? Kde má kamoše? Nevím. Jo, je tady pampa, či to... Ok, je tady pampa. Ale není to ta stará pampa. Cože? 68 na takovou dálku? Popl bych se zabal, nejde mi paypal, a maky. Ohoho. Quick shit on. O, oh, nice. No, nevidím ho. Tě trefnu, bráško. Au, au. A naky. GG's, on nejlepší vyhrál. Kdybych netrefil jeho kámoše, imagine. Kamo, co dělá ten tejpek? To jsem čoukl jak svině. Kamo, jak hraje? Nechápu, jak hraje ten tejpek, jakože. Hraje jak... Kamo... Ten tejpek hraje, jak kdyby měl něco špatně v hlavě, WTF. To jako chce snaží podkopat, jo? Aha, nice. Holy shit, kámo, co to bylo za tejpka? Nechápu. Žádný shieldy podle mě. Protože jsem žádný ani nenašel. A kdyby tam byly ještě nějaký jiný shieldy, tak... Holy, tady je loot. Ok, tady vidíte asi všechno, co tady je. Tady minigun.
Luk tady je. Je tady tahle pampa. A to nechci, jako matka je lepší. Tady je rift! Novej! Let's go, chat, tady je rift. Já chci najít rift. Tady to typkovi spadlo. A to už nefunguje, škoda, jsem ho na ně chtěl vystřelit. Dobrý, to se rváho nebudu hantit. Ok, dobrý, vím, že tady je rift, ale. To je dobrý. Ne, tomhle už to spadlo, takže nebudu mít kill a hnatě. Ne, aha, budu. Aha. Už nebudu, že ho vyžral. Kam stavíš, kam? Au. Čau, skiller, čau. Tyhle typy budou trochu problém. Je vypadá, že to trochu budou umět. Tyhle typci. Ne. Kámo, proč? Proč musíme krenko? Vidím, že se tady někdo zasek v season 3. Super, no. Tak jestli takhle umřu. Let's go, chatter, trepy. Little trepy play. Trošku jsme outplaynuli takzvaně. To si myslím, že byli nejlepší hráči v tomhle lobby. Myslím si, že už tady nikdo nebude tak dobrý jako ně. Myslím si, že to byly jakože fakt dva nejlepší, co to tady tryhardili. Ok, možná bych si mohl z ní jako snipu na nose koupit, actually. A myslím, že jediná snipa je tahle, takže já si vezmu tohle. And you said that is this icon. Tej plus umban, nebudu nikomu dávat umban. Umban stojí 50 korun. Za ně... Dostali ten banku nějakému důvodu. Za váma letím, hoši. Jo, jako... Tenhle typek je docela frajer, mu noknu kámoše, střílí dál. Wow, uklidíme to ovšem. Bych tady nechtěl umřít. Teď GG. Okej. Okay. Je poslední duo. Oj, Engi, díky moc za 3 měsíce, díky moc. Díky. Stál sponzorem streamu, díky moc, Engi. Díky, první a poslední sub za stream. Díky moc, Engi, díky. 3 měsíce, let's go. A kde je to poslední duo? Čau, Matiu. Potřebuje najít to poslední duo, kapitáni. Kde se schovávají? Já vím, že tady někde stříleli. Mám tady tak 2 FPS, legit. Ale jsou někde. Jo, podkopáváš mě to, kamaráde. To není tebe moc hezký. GG. Bohužel jsem nemohl dát nějaký lepší než uprostřed
Pa GG. Díky moc, že jste dokoukali toho videa sem. Budu vám zrát, dáte like, odběr. Brzy dáme těch 10k. Hodíte si můj kód do shopu a uvidíme se zase někdy příště. Takže tak a zatím čus.